Bevere, Bázeň před Bohem Úžasná cesta zdravé bázně před Bohem, která promění váš život. Kapitola 12. Nakažlivé pokrytectví Je potřeba objasnit důležitou věc týkající se zmíněného páru z knihy skutků, který zemřel. Problémem nebyly Ananiášovi a Safiřiny skutky. Prostě přinesli dar během shromáždění svého sboru, Dát peníze na boží dílo je zbožné, svaté a krásné. Jejich motivem však byl hřích touha být viděn v určitém světle. To přináší důležitou otázku, zda budou u soudu zkoumána pouze naše slova a skutky, nebo budou souzeny i naše myšlenky a motivy. Začněme varováním, které Ježíš sdělil svým učedníkům. Mezitím se zhromáždili nespočetné zástupy, že se lidé div neušlapali. Ježíš začal mluvit nejprve ke svým učedníkům. Mějte se na pozoru před kvasem farizeů, to jest před pokrytectvím. Není nic zahaleného, co nebude jednou odhaleno, a nic skrytého, co nebude poznáno. Lukáš 12, 1 až 2 V těchto dvou verších je toho napsáno spoustu. Představte si, že kážete evangelium a zhromáždí se tak velký zástup, aby vás slyšel, že je popsán jako nespočetný. To je sen většiny kazatelů. Co však Ježíš dělá? Svému týmu nešeptá. Hej lidi, přesně o tohle mi jde. Ustupte stranou, abych se do toho mohl pustit. Ne, místo toho udělá tři věci. Nejprve se chopí příležitosti a předá jim barvité poselství o tom, jak nepodlehnout kouzlu okamžiku. Tyto budoucí vůdce varuje před pokrytectvím prostřednictvím příkladu a vyučování. Jde o řecké slovo hypokrisis, které je definováno jako vyvolání dojmu, že jde o určitý účel nebo motivaci, zatímco ve skutečnosti jde o něco jiného. Farizeové byli experti na pokrytectví. Dělali věci na odiv lidem, Ježíš ukazuje, že se lze této pasti vyhnout tak, že vaše motivy zůstanou čisté. V podstatě nám říká, abychom se nenechali vést popularitou nebo lidskou chválou, ale nechali se vést duchem a zůstali pravdiví jak v tom, co učíme, tak v tom, jak žijeme. Ježíš pak poukazuje na to, jak rychle se může pokrytectví šířit. Přirovnává to ke kvasu, kvasnicím, které těsto postupně prokvasí a díky tomu celá várka postupně vykine. Ježíšovo podobenství vyjadřuje, že pokrytectví je nakažlivé, ale na rozdíl od kvasu nám zásadně škodí. Za třetí nám důrazně říká, že pokrytectví nemůže zůstat utajeno. Je jisté, že motiv našich slov nebo činů bude nakonec odhalen. Ve svých dalších slovech nám ukazuje, co nás chrání před nečistými motivy. Říkám to vám, svým přátelům. Nebojte se těch, kdo zabíjejí tělo, ale víc už vám udělat nemohou. Ukážu vám, koho se máte bát. Bojte se toho, který má moc vás zabít a ještě uvrhnout do pekla. Ano, pravím vám, toho se bojte. Lukáš 12.4 5. Ježíš opět používá silné výrazy pro strach. Je to fobeo které je podobné slovu fobos? To jsme zdůraznili již v předchozí kapitole. Fobeo je definováno jako vyvolat strach, vyděsit. Ježíš spojuje uvržení do pekla s ignorováním svaté bázně. To je děsivá myšlenka, která by se neměla brát na lehkou váhu. Opět je zřejmé, jak je svatá bázeň důležitá. Opět se potvrzuje, že jde o něco víc než jen o uctívání. Ježíš nám říká, abychom se nebáli lidí, ale Boha. Jednoduše řečeno, nás strach z Boha osvobozuje od strachu z lidí. Strach z lidí nás zotročuje tím, že nám bere schopnost bát se Boha. Nenechte se mílit, protože pokud se bojíme lidí, tak to ovlivní naše motivy. Přemýšlejte o strachu z lidí podobným způsobem jako o strachu z Boha. Nemusí to nutně znamenat útěk před lidmi. Spíš jde o tendenci uspokojit lidi kolem sebe za účelem osobního uspokojení, ochrany nebo zisku. Strach z lidí nás však lapí do kvasu pokrytectví. Vede k životu, který hledá potvrzení u lidí. Jednání Ananiáše a Safiry nebylo na první pohled, co vytknout. Jejich motivace je však poháněla k tomu, aby před svým zborem vytvořili určitou iluzi. To je nakonec zničilo. Lidé mohou konat zbožné činy a říkat zbožná slova, ale bez svaté bázně mohou mít hříšné motivy. Když jsem v osmdesátých letech sloužil ve svém místním sboru, byl jsem dost svázaný strachem z lidí. Neuvědomil jsem si to, dokud mi mou motivaci duch svatý neodhalil. V té době jsem měl v našem obřím sboru významné postavení. Vždy jsem byl laskavý k lidem, s nimiž jsem se stýkal. Vždy jsem jim pohotově říkal hezká slova, i když to nebyla pravda. Nenáviděl jsem konfrontaci a vyhýbal jsem se jí jako moru. Říkalo se o mně, že jsem jedním z nejvíce milujících lidí v církvi. Přinášelo mi to štěstí a spokojenost. Jednoho dne jsem v modlitbě slyšel pána říkat: Synu, lidé říkají, že jsi milující a laskavý člověk. Zřetelně si vybavují způsob, jakým promlouval k mému srdci. Necítil jsem, že by tón jeho slov potvrzoval to, co říkal. Proto jsem opatrně řekl: Ano, říkají to. Odpověděl: Víš, proč s lidmi mluvíš hezky a chválíš je, i když to není pravda? Proč? Protože se bojíš jejich odmítnutí. Na koho se tedy zaměřuje tvoje láska? Na sebe nebo na ně? Kdybys opravdu lidi miloval, říkal bys pravdu a nelhal bys. A to ani na úkor odmítnutí. Byl jsem ohromen. Všichni ostatní mě považovali za milujícího člověka, ale skutečná pravda byla zcela odlišná. Stejně tak členové rané církve s největší pravděpodobností považovali Ananiáše a Safiru za zbožné křesťany, zvláště když jejich pastorovi před shromážděním přinesli značný dar. Nakonec se však projevily jejich skutečné motivy. Mé motivy byly obdobné sebepropagace, sebeobrana a sebeodměňování. Skutečný příběh mého chování byl příběhem pokrytce. Je snadné dělat před okolním světem zbožné, prospěšné skutky a přitom skrývat sobecký motiv. Můžeme oslovit davy lidí mocným poselstvím Evangelia a přitom být vnitřně motivováni sobeckými ambicemi. Filipským 1, 15 až 16. Můžeme dávat obrovské dary chudým, ale dělat to bez lásky. 1. Korinským 13.3 Můžeme vést lidi k uctívání, ale skrytě nám může jít o popularitu a slávu. Ve vztazích můžeme být laskaví a přitom je ve svém nitru hodnotit a kritizovat. Můžeme projevovat svůj zármutek nad pastorem, který byl vyhozen ze služby kvůli morálnímu selhání, ale vnitřně se radovat, že dostal, co si zasloužil. Můžeme se tvářit pokorně a hlásat: "Všechna sláva patří Ježíši", zatímco vnitřně milujeme to, když lidé potvrzují a chválí nás. Takhle bych mohl pokračovat dál a dál. Drsnou pravdou je, že před Bohem nelze skrýt žádný motiv nebo záměr, protože nakonec to stejně bude odhaleno. Důležité je se ptát, zda si vůbec své pohnutky uvědomujeme my sami. Bázeň před Bohem nás udržuje v kontaktu s našimi motivy. To je dost zásadní, protože nedostatek bázně nás nechává zranitelnými vůči klamu pokrytectví. Všichni lidé v církvi byli soudem nad Ananiášem šokováni, ale nebyli šokováni o nic víc než samotný Ananiáš a později Safira. Nedostatek svaté bázně tohoto páru je zaslepil před špatností jejich vlastních pohnutek. Znovu se musíme ptát, Zda je jejich příběhem příkladem Božího soudu nad věřícími? Uvidíme to v další kapitole.